Počkej. Takže znovu. Tak znovu, musíme jít. Aby vršek. Takže klapka. Když chceš být chytrý jako sova, musíš poslouchat socialice slova. Dáme to znova. Teda ne, protože SSTKSS. Socialice. Hej, ale ty tam zní úžasně ne to. No. Musíš to že a kdo? Socialičně. Socialice. Zítra v Africe 15 před žabským letopočtem našeho kruhu, protože dostali socialiční spruhu. Byla tak tlustá, že zhubla i holka tlustá. Však jestli se líbí, musí socialici silnou žádníci. Kupředu, to je socialici. No, praporem. Stůj tam za dvorem. Co? Plakat. Dobrý závěr. Mám to.